Shit. Počkej. Co se stane? No, oni ukradli tým ho, že jo? Enid zpravačka time. Takže zneužíval tým ho na to. Počkej, co se stane? Když on opustí bunkr, že jo? Okej. Když půjde sám. Skončí hra? What? Je to dementní, ty vole. To je úplně na hovno do prdele, když já vylezu ven. Oh, no právě koukám, s jakým nadšením hraješ. I see. Je to docela autistická hra, ale je to docela pecka. Our patient's wearing thin. We thought it would be a good idea to take a quick look outside and see if there's a trouble in the areas. We are about to pull a pair of animal eyes. Oh fuck! A my nemáme baterku, my nemáme zbraň, my... Oh my god, not like this. Shit, teďka mě znásilní zvíře. Oh shit, Mary Jane is back. Mary Jane is back, what up? Oh, ona dostala autismus. Not like this. A ještě roz... Oh, ne... Oh, are you fucking kidding me? Jseš k něčemu useful? Nic si nedonesla? Okay. Hurt. Dehydration, hungry. Dehydration. Okay. Bam. A hlad měl tenhle? No tak? Jo. Okay. Zahrajte si, vole. Šachy. What? Oh. Já jsem jí dal najíst, večete. Oh, já jsem to dal Dolores. Oh. Shit. The whole shelter has been shaking every couple of minutes, and it seems like getting stranger every time this happens. It comes again, it's way worse. It's an earthquake. It's an earthquake? Hold on to something. No, když se budu držet rádia, tak si posedu rádio, že jo? Zní jako terrible idea. Zní jako terrible fucking idea. Oh my god! What the fuck, dude? Oh! Já jsem to měl jako držet v ruce, aby se to nerozbilo. Megalul. OK, běž. Timmy, naskoč. Zámek. Pecička. Tlustěžko. Oh shit. OK, běž. Dolores. My daughter. My loved one. Medkit, pecka. Není tady někde, vole. Oh my god, not like this. Počkej, ten flashlight tam byl. Oh my god. Autismus. Oh my god, ne! Teď jsi byl doma skoro! What the fuck? Restart. OK. Ticho. OK, táta je doma. Rozbil masku. Fucking kidding me. Skurvený autista do píči. Jsem děl, že mám poslat ty mi ho, vole. Dnes určitě jídlo, vole. Dnes je jídlo, ne? Víš, čemu mi je jídlo? K hovnu. No piči. Doufám, že se nikdo nezranil. Oh my... Jak můžeš rozbít sekeru?
To není normální. Jak můžeš rozbít sekeru, ty kokot? Jak? To je dřevo a to má železo. Jak můžeš rozbít sekeru, ty demente? Pro chromé vůl. Ty kokona, co se tohle chtěl teďka?